Dámy a pánové, já vás vítám zase u dalšího videa. Dneska budu plnit vaše challenge, co jste mi psali na Discordu. Jsou tam docela takový perličky těžký, no uvidíme, vyzkoušíme a uvidíme. Tak můžeme hnedka na to. Dej si solo showdown a nesmíš celou hru střílet, ale když se dostaneš do top 2, tak už střílet můžeš. Jaj, no to bude těžký, tak počkej, já si tady dám nějakou slabší postavu, protože s tím bych to asi nedal, já zkusím... Tady toho medvídka, to tam nastavím a jdem na to. Takže nesmím celou dobu střílet, ale ježišmarja. Prosím, to jsou boti. Ne, nejsou to boti. Sakra, takže já budu kempit, nemůžu celou dobu střílet. No tak já se schovám. Tady to bude kempící hra. Počkej, tady nebudu takhle kempit. Já půjdu sem. Ale pěkně tam umíraj. Tak pojď, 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 pojď. A tam vpravo něco se děje. Teď si bere tohle. Dobrý, běž pryč, běž pryč, běž pryč, běž do mě. Tak, tak, tak. Tak, pojďme, ještě pár hráčů. Já se odsa nehnu. No jo, ale mě bude tlačit ta zóna, to bude trochu těžší. Už se pomalu přibližuje, ale ještě mám čas, ještě času dost. Co se mi někde zabije? Oni taky asi podle mě kempí všichni. Jo, jo, tam se zabijej, tam se zabijej. Pojď, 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 to musím dát. Výborně, ještě jeden, ještě jeden. Ještě jednoho zabij. Já se posunu sem. Tak, pojď, zabij ho, prosím. Jo, oni se tam zabijej, super. Ještě zepte se, já nemůžu střílet. Ne, prosím, že ne. Nechod sem, já nemůžu střílet. A tlačí mi zóna. No tak tohle bude hodně těžký. To jsem zvědavý, jak ho zabiju. Dělej zóno, nechoď ke mně. Oh. Dobrý, já už jdu. Ne, to nejde udělat. Ach jo. Tak, máme tady druhý pokus. Já se jdu zase schovat sem do křivíčku. Já jinak to nedám. Počkej, já půjdu víc nahoru. Tak, tak, tak. Abych viděl, co se tady víc děje. Já si ten bere zase tamto. Tak nechod sem, nechod sem, nechod sem. Dobrý, dobrý. Tak hezky umírejte, já se tady klidně počkám. O, jsem mě neviděla. Prosím, že ne. Oh. Nechod sem. Dobrý, dobrý, dobrý. O, oh, medvídek dole, medvídek dole. Medvídek dole, nechod sem medvídku. O, oh, medvídku, tady to... No, dobrý, bojujte tam, nechoď sem. Nechoď sem, nechoď sem! Aaaa! Nech tě bejt! Ne! Co mám dělat? Dobrý, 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 nic neví, nic neví, nic neví. Aaaa! Dobrý, dobrý, dobrý. Pohoda. Žiju. A žiju. Nechoď sem! Nech mě bejt. Tak, děkuji. Děkuji, že mě necháš. Nenecháš! To si pomoc! Já nemůžu bojovat! Nech tě bejt! Chodí pešek okolo. Ne. Nech tě bejt. Tohle bylo hodně smutný. On skvěle čekal. Dobrá, dobrá, třetí pokus, na třetí pokus to musím dát. Jak to mám dát, když nemůžu střílet? Já se nemám jak bránit, já jedině můžu utíkat nebo tady se schovávat. Počkej, já půjdu trošku dát od té bedínky. Tak, tady to vyhraju. Tady ta hra už bude moje, už to cítím. Dobrá, dobrá, umíraj tam, dobrý, super. Prosím, nechod sem, nechod sem, nechod... Oh, jděte pryč ode mě. Bojte tam mezi sebou, ne mezi mnou. Dobrý, dobrý, dobrý. Ještě kolik? Dva hráči? Tři? No, ještě jeden. Ještě ty dva žijou. Já se posunu, abych je mohl pak zabít já. No, problém je, že já nevím, kde jsou. Haloj, běží? No, zabij ho, prosím, zabij ho. Ale mě nech bejt. Nejdeš sem, že ne? Co? Já se mám jak bránit? No tak to jsem mrtvej tady. Nech mě! Já jsem malej pandík. Jasně, že jdou proti mě. No, nice, můžu střílet. Můžu střílet konečně. Co dělá? Co dělá? Já jsem vyhrál! Já jsem jej nevystřelil! Hoši! On mě nechal vyhrát. Co? Jak je to možné, že mě nechal vyhrát? Ej, není to náhodou tam ten, co minulou hru? Počkej, možná jo, hele, počkej, to se pak podíváme. Ale dobrý, mám to splněno. Ani jednou jsem nevystřelil, vyhrál jsem, easy. Tak, máme tady další úkol. Hele, zkus udělat, že musíš zabít nejméně 3 bravlery v solo showdown. Dobrá, tak já jsem mu na to nějakou lepší postavu, co si myslím, že bych mohl dát. Já nevím, co na to tak dobrý právě. 3 bravlery, aha, tady to svému. Tak pomáš. Tak, teď už můžu střílet všechno, takže to je výhoda.
Takže minimálně 3, jo, musím zabít. Počkej, hele, jdu rovnou na něj. To tady nebudu kempit. OK, tak to jsem se možná myslel moc. Já jsem se... Nější. Ah. Dobrý, tady to jsou boti, tohle bychom mohli dát. Druhý pokus, doufám, že se to podaří. Tak pojď, chci vás tady dát. Ale tebe zabiju. Tak, první. Ještě dva, to musím... Prosím ne! Kámo, co mám dělat? Ale dobrý, já jsem mám boty, protože já jsem se hodně slabý, jak koukám. A musím zabít 3. To není tak jako lehký, když se tak jako vezmu. Hele, tady zrovna někdo bojuje. Ty jsi mrtvej. Tak, první kill. Já si vezmu tady 100. Tak. Ano. Hele, tam běží druhý. Toho zabiju. Tak, to jsou dva. A ještě jeden, poslední. O, tady když se to nikdo nebere, tak já si to vemu. Děkuji. Hodí se to vždycky, však proč ne? Tak, děkuji. No, ty jsi tady. Já se nevím, trfit neumím. Pojď, ty jsi poslední můj. Tak, mám to. Okay, já se vemu všechny tady ty bedny, kud mi to dá damage. Ty, já mám jich, mám 15, jich mám. No tak ty jsi mrtvej, ty jdeš, on to může sám. Běž tam nahoru, pojď. Umřeš. 1600? Já ho nezabiju. No konečně. Dobrý, splněno. Další úkol tady máme, zkus prohrát, dokážeš to? Dobře, tak já se vezmu tohodle Mortise, to je stejně jedno, dáme to znova. Dobrá, takže zkus prohrát, to myslím, že asi nebude těžký. Tady jsem. Tak, mám pocit, že to mám splněný. Čau Smidl, zkus dát 5 win streaků s Pokem v solo showdownu, takže mám tady tu postavu už připravenou. 5 win, ježišmarja, to bude těžký ale, no pojďme, zkusím to, co tam budou boti nějak. Dobrý, to jsou hráči proti mně, to bude těžký, ale můžu tu, hele, tady děda, dobrý, ten návkuje, já nemám vůbec damage. Dobrý, já si musím nazbírat tohle, Jak mám dát 5 win streaků s Pokem, to nepůjde. 5 je strašně moc. Dobrý, počkám, až se mi to nabije. A... Nic, dobrá. Ty jdeš, nice, zabil jsem Larryho. Let's go. By možná nebude tak těžký, jak jsem si myslel. Nice. Nechně. To jsem nechtěl použít, ale dobrý. Čili jsou šetře, já se počkám. Čili já taky něco naspravuju. Ne. Nech mě. Já to dám po mé, aspoň jednu výhru. Tohle moje, to moje výhra. No pojďte vši, na co čekáte? Aha. To jsem nám vytřelo dva, to jsem nechtěl. Já si počkám. Kam pak půjdete už? Já se tady musím nějak schovat víc. Či já se musím pokud, No, dobrý, fajtěte se tam. Hezlíček. Umřeš. Jaj, vyhrál jsem to, jak jsem dobrý, s Pokem jsem to vyhrál. Hele, mám docela dobrý spawn tady. Tady mám hnedka ty 3 bedny, tak je zkusím vzít. Pokud náhodou mi tam někdo nepřekvapí, což pochybuju. Tak. Tady si to hraj. Prosím, aspoň ten jeden. Bazarketák mě tady zabijí. Nech mě be... Jak mám dát 5 win streaků s Pokem v solo showdownu? Dal jsem jeden a to jsem měl štěstí. No asi tady toho Poka vynechám, tohle je fakt těžký pro mě. Takže tohle jsem nesplnil, sorry Yoshi. Tady další úkol. Bravo Ball, nedotknout se míče, nechodit do křoví celou hru, nebrat power cube. No, tak to bude těžký, ale zkusím to vyhrát. Tak počkej, já jsem si vzal tady toho ptáčka. To bych teoreticky nějak mohl dát, takže jsme chodit do křoví. No to bude těžký, tak no nevadí, jdem to zkusit.
Nesmím se dotknout míče ani do křoví, jo? Tak počkej, já musím. No tak to bude hodně těžký tohle. No tak to bude, to nedám, to bude strašně těžký. Nevadí, dáme to, musím to dát. No, to bych musel mít nějaký aim, hele. Dám jo, nice. Ok, míče se nemůžu dotknout. Do křoví taky nemohu. Jasně, že mi dá gol. Messi zrovna se jmenuje borec. Nice, uši. Můžete dát gól a nemůžu. Pojď. To dáš. Nice. Ale no. Jo, já jsem nechtěl míč. Já jsem se nedotkal, on mě ho hodil. Ok, pojď, dětku, to dáš. O, dobrý, dobře mu bral. Běžím. Tak. Pojď. Ne. Ok, ok, já jsem trošku zdržel. Je to pořád jedna. Ne, do křoví nemůžu. Nechte mě bejt. Prosím, vyhrajme to. Ne. To není možný. Tak počkej, já si na to vemu jináčí postavu, tohle je takový, že... Počkej, hele, já si vemu... Asi Benny. Já si vemu Benny. To bude dobrý. Dobrá, oni mají tohodle. To bude bolet. To bude sakra těžký. A dobrý. Nedávej mi ten míč hlavně. Já nemůžu do křoví, já nemůžu brát. Já ti můžu ochraňovat. Čeho se hodím tohle? Ne? Já se nemůžu trefit. No jasně, že mi trefí. Tak, je mrtvej, pome. Damage, aha. Super. Dobrý, moc nekoukám na to, jestli jdu kolem do trávy nebo ne. Teď to bude moje. Tohle musíme hrát. Ne, neumírejte ale. Dobrý, ta je mrtvá. Pojď ty. Žužlák je taky mrtvej, ber to. A pome. Já to nemůžu brát. Tak. Dělám co můžu. Ne? Běžím. No to není gól, ne? Dobrý. Žužlák proti mě. Dobrý žužlák dožužlal. A pojď ty baze... Raketáku. No, a teď je to tvoje. To kam jsi hodil? No tak to je konec. Pojďme. Vystřel. Já můžu. No a teď. Ne. Jsem mrtvej. Pojďte, dejte ten gol. Jeden jediný gol. Nice. Dali jsme to. Víš, to bylo těžký. Dobrá tady. Pro tohle video to bude všechno. Dolů do komentáře mi napište další challenge, co budu příštím videu dělat. Prostě nějaký lehčí, jo, protože tady to jsem vůbec nedával skoro. Ale některý jsem dal, ale jenom ten jeden jediný jsem nedal. Dobrá tady, nezapomeň na like, odběr a po případě sdílení. Hlavně nezapomeň na ten komentář, hele. Tak jo, uvidíme se v dalším videu. Tak ahoj.